Takže zdarec lidi, jsem tu opět já, Jolo. Jsme v dnešním speciále a dnešní speciál bude pár rad, jak zbalit holku. První rada, upoutat pozornost. Když chceš upoutat pozornost, musíš přijít k holce a ne, že jí hned řekneš, Zdar, miluji tě, jo, pojď ke mně dneska, mám volnou postel, nebo jí hned dotáhnou na pizzu, nebo tak, jo. To je game over. Musíš si upoutat její pozornost. Když jí nezajímáš, tak musíš udělat, jako dát o sobě vědět. Třeba se poprat s nějakým klukem, nebo tak. Musíš prostě, jak bych to řekl, no prostě upoutat pozornost. Nebo třeba říkat dobrý hlášky a tak. A když ani to nezabere, tak to je další rada. Rada číslo 2, móda. Musíš si na sebe okolo krku natáhnout nějaký řetěz, ale nesmí to být třeba od traktoru, aby na něm byl i zvonec. Nebo od krávy. Musí to být řetízek pánský. A nějaký dobrý tričko, kraťasy, samozřejmě ne, když je zima. A pak taky si pořídit nějaký dobrý prstínky, chlapecký, jo. Přece se nebudete brát holčičí. A pak jí taky můžete pořídit prstýnek, ale to až když s ní chodíte. Pak si taky vzít nějakou dobrou kšiltovku raperskou s placatým kšiltem, nejlepší takhle zakulacený, ale pravá reperská se pozná podle toho, že je značková a že tady má nálepku. No a pak, když nemáš čepku, máš jen baseballku, no tak stačí od státovo skříňky vytáhnout nějaký tužidlo nebo gel, namatlat si s tím hedku. Kluci, už ho mám málo. Tak, drobec si jde rozcuchat a účes je na světě. Doporučuji tu ten modrý, ten je docela jako krutej. No a když ani vlasy nezaujmou, tak věc, co zaujme i kluky, což nechcem, náušnice. Já vím, zní to holčičí, ale tohle je náušnice spíš piercingem. Že si nechcete píchat do uší? No, kdo mluví o píchání? Co to je? Náušnice. Stačí, jestli máte doma Bakugana, nebo takový, no prostě Bakugana, tak ho stačí rozflákat, vyndat si z něj takovýhle pidi magnítek, dát si ho takhle, pak si vzít baterku, tu si dát zezadu, takhle, tak, náušnice na světě. No, ale nedoporučuji se tam koupat, dávat to moc k díře, protože pak to spadne do ucha a už to nevylovíš. No a pak s tím spát, protože ráno, když to sundáš, tak strašně pálí ucho, jo. Vy jste viděli ten účes. Pak je
další rada, když ji upoutáš, tak ji pozveš na pizzu, ale platíš ty a když ona nemůže, tak to neznamená, že toho po ní hned musíš dojíst. To se o tobě bude myslet, že jsi nějaká bečka nebo sádelník, jo? Což nechcem. Takže když dojí, tak dojíš maximálně ještě jeden kousek a taky už nemůžeš a samozřejmě jí koupíš pizzu, která ona chce a i když ti nebude chutnat, prostě ji musíš sníst. To je zásada. No a pak ji vzít na nějaký místo, kde zapadá slunce. No a tam zbytek se dokoná sám. Další tipy a rady na na Facebooku na facebook.com/jolo. Zdary!